Kdo po mě s... Jo. Fuck you, motherfucker. Ty vole, toto... Vybuduje mi povleč jako prase. Yes, sir. Oh shit. To bylo docela těsný. Já o nějakých 55 jsem to vypnul. Teda stříhnout. Hostile chopper inbound! Hostile chopper! We're losing it! Go, go! Go where? Oh my god. Keep the pressure on! Tím se fakt blbě míří tady takhle, když musíte rychle, tak je to docela složitý pro mě. Hostile chopper kde? Já vidím jenom padající chopper. Come on man, motherfucker. Oh. Myslíte si, že to přežila? Jako já si nejsem jistý, je pravda, kdyby to byl Simir Gerchan, tak ten to přežije. Protože ten dokázal narovnat i tu... i sádru. Se zasádrovanou rukou, kterou měl jakoby ohnutou, tak dokázal narovnat a vystřelit. To když jsem viděl, tak jsem si řekl, ty vole. Security area, bitch. Myslím, že tady někdo je? Dead body found, jo jasně. Já to hodím ten. Senzor. Ťuk. Taková hlava jenom. Ťuk. Go, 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 go. Fuck that bullshit. Oh shit, já umírám. To nebylo nejlepší. Pepre, dělej ho. Taky. To nebylo nejchytřejší. Ty vole, mě někdo střílí do prdele. Takže... fuck. On nebyl chytřejší a mě někdo tam střílel do zadnice. Takže ještě jednou a správně. Ah. Loading, ok. Neříkej, to je celý znova. Jo, dobrý. The security area. Target eliminated. Deploying sensor. That rings the bell. Moving position. Here come more of them. He's down. Hostile. 3 o'clock. It's a truck. Ale tak what the fuck. Oh shit. Contact dead ahead. Truck inbound. Můžete mě vysvětlit, proč tam tak stojí, jak dementi? Chybička uměla inteligence, že by? Co mám další? Flash a drone nemůžu. OK, jo, no. Zrovna když to člověk nevíc potřebuje, tak to samozřejmě nemůže použít. Já nikoho nevidím, jo. Já ho tam zkusím hodit. Blbeček bude obkruzovat, co? Oh shit. To asi neprostřelím tu kamennou zeď, co?
Já přibiju. Lead, move into clear. Watch on left, they're flying the vehicle. Roger. Boom. Tak já, proč on se nemůže vývornit? Fuck. Ty vole, grana. Je to tak? Něco jsem tu viděl letět. Au. To prd. Kůrník šopa. Zkusím plazit pryč, aby ti moji... On přiběhne předkem, dobrý no. Granát. To mělo být spíš super sync fire, no tak dejme tomu. Jo, tak jsem to přesně chtěl. Tak přesně jsem to chtěl, samozřejmě. OK, vehicle. Benzín ale, chlapci. Takže pohněte. Jo, source control. Wow. Připokám, zajmul si bla bla bla. Jo. Roger, Hunter. Bring her in. Ty bro, jenom 52. Pět civilistů, no, tak to je jasný. Takže jsem nesplnil tam tu challenge, která říkala minimálně 60% už těch 4 misí. Kuš, no což. Pět civilistů padlo za oběť našemu. Naší hře. Nedá se nic dělat. Takový je život. V Pakistánu. Who the fuck cares anyway? You. Rusko. Okay. You sure we gotta do this? Unless you want to think you're a target. The DOD would pay $60 million for a freaking babysitter. Well, after you, precious. Ooh, co to je? Co to je za robotka? Alpha 29er Yankee 7. Ghostly, verification code. Whiskey Bravo 41 Foxtrot. Pepper, verification code. 16 Hotel Mike 3. Yeah, I'm gonna try it. Hey, big guy. Queen of England. Error. Verification code Charlie 121 November. Jesus. Damn it, I said Queen. That's your name from now on. Ruffle. Katya Pergova, former Russian intelligence. She's connected all over the place, so it'll take some time to unravel who she's really working for. But none of the options look good. Russia's the last place any of us wanted to be. But we go where we're sent, and this is where the trail leads. From what we've got out of her, Pergova's people have been using a derelict weather station near the Norwegian border as a staging area. The station's in two distinct sections. That's all we know. Anything else your team finds is going to help us. So gather intel on the facility, then bring it down. Hard. Hardcore. Silent Talon. Okay. In base terms, yeah, the Warhounds are self-propelled mobile artillery, tough enough to take cover behind, and packing enough firepower to take out mobile artillery. Ty brďo. RT, LT, fire missile, fire mortar. Careful with these in the field. We're still not sure your gear is 100% EMP hardened. One of these grenades will temporarily fry any electronics in its pulse radius. Use them at the right time, and the enemy's blind. Okay. The weather sucks, but at least out there, you can make all the noise you want. If it were me, I'd sling a light machine gun, and for backup, a PDRC. That'll be faster on the draw. Dobrá. Jdeme do toho.
Je, to není ohledač ten, který mám já, protože tam je napsáno Microsoft a tady na tom mým je Xbox 360. Já nevím, co mám dělat. Ne, dobře, to nebylo vtipný, uznávám. Bylo slabší. Nicméně napadlo mě to. Ty bro, v 5 hodin ráno, jo. Skoro ve 4 na 6. Ty vole, bych se posral. To ani ne, to bych nevstal ani. Stick close to the Warhound. We don't want to get separated out here. Yeah, speak for yourself. Your 20 bucks says at some point during this mission, you're gonna be hiding behind that thing. Hell, man, if it draws fire, great. Which means I won't have to shoot it myself. Marincova moře, jo, mám ten speciální pohled, super. Visibility's almost zero. You don't say. Už jsem to udělal. Camel's active. Contact. Looks like one rifleman. There, to the left. No, dobře, no, tak si taky stoupnu. Got eyes on another one. Ahead of us. One truck. To our left. On the move. Fire. Já hrám, že musím jít tady takhle, co? There's another hostel. Straight ahead. Můžete ostřelit i v tady. Standing by. Jakože v těch vozidlech asi ne, to bude se snažit ostřelit celý to vozidlo, co? Já si ho vlastně můžu vybrat. Aha, nemůžu ho použít. V tom případě... Negative. Hostiles up ahead. Two, both with assault rifles. That's four. Tak jo. Kill confirmed. Gotta reload. Střílej, chlapče, vole. Malem jsi nám posral misi. What the fuck? What the fuck, přece?